Tak jsem se kompletně zamrdal od domáčky, ale sehnal jsem konečně durian, tak to okoštujem. Pro je to smradlavý ovoce, když se to otestuju, tak si uděláme takový jídlo speciál, tak nevím, kam to teda švihnu. Možná bych si měl sundat to tričko, protože jsem celý, úplně mě to prochcelo. Takže by to chtělo nějaký stůl nebo něco. Dnes si to položím a budu moct v rámci možností něco s tím dělat. Nevím. A otestujeme si to teda. A tady nějaký stolíček jakoby. Se nedostanu, musím z téhle strany. A zkusíme si to teda. Wait a second. Takže durian, kámo, jsem ty vás zvědavej. Všichni to hrozně chválili. Tyjo, nesmrdí to vůbec, kámo. V pohodě. To je blíž, vole. Při nevím, čemu bych to přirovnal. Ale přijde mi to až takový jako kandovaný. Zajímavý. Textura zajímavá. Chuť nevím, čemu bych přirovnal upřímně. Ale to... Je to aroj. Sladučký. Takový, jak kdyby to bylo kandovaný úplně. Jeden pytel mě vyšel na 30 bátů. Já jsem původně chtěl jenom jeden kus na ochutnání a oni jedou na nějakou cenu. Takže řekneš, že chci v hodnotě maso 20 bátů nebo 50 bátů, oni podle toho ti nasbírají do pytlíku. Takže tyjo, durian, jako musím říct, že fakt dobré. Tady je lepší světlo, jak to líp vidíte, že je to líp vidět, jak to vypadá? Durian. Fakt je to úplně jak nějaký cukrovíčko. Já nevím, jestli v tomhle stavu je to jakoby normálně zasyrová, nebo je to nějak kandovaný, úplně zajímavý je to. Bye bye, tady další nějaký burger. Sabalíka. No vidíte, budu. Tam je to fakt dobrý, zajímavý. Takže durian máme vyzkoušený. Máme ho odškrtnutý. Takže další věc se seznamu, kterou jsem chtěl otestovat v Thajsku, je odškrtnutá z bucket listu a můžeme se vrátit zpět meat on the stick a možná si to trošku sundat, protože fakt jsem celý zcákaný. Tak napište do komentářů, co mám vyzkoušet příště. A like, sdílet, support, jeden bomby, petelice, Thajsko.